lidi a dneska jsme na koupáku v Selbu na přírodním. A podívejte, jak je to tady hezký. A všechno zadáčo, akorát restaurace. A ještě uděláme recenzi na čokolády od Mr. Beasta a normální čokoládu ze supermarketu. Tak pojďte na to. Nejdřív si půjdeme skočit na skokánky. Takže lidi, tady jsou 3 skokánky a žádný fronty a můžete si skočit kolikrát chcete. Je to docela výška tady, ale jdeme. Totální probuzení jsem dostal, lidi. Super! Takže lidi, říkám tady super. A teď se dá klouzačku. Na tuhle klouzačku. Ahojte lidi, a teď jsme se přesunuli na hodnocení čokolád. Takže jak jsem říkal na začátku videa, Mr. Beast čokoláda a normální čokoláda ze supermarketu. Takže začneme tou ze supermarketu. Hořká čokoláda i ta Mr. Beast. A jinak jestli chcete koupit tu Mr. Beast čokoládu, tak v Makru. Jdem na hořká. Hodně cukru. A hodně sladidel. Jako, co jsem čekal od čokolády za 20 korun. Tak, tady se přesouváme na Mr. Beast, to už bude určitě jiný level. Tak dáme si. Mr. Beast. Čokoláda hodně dobrá. Jako, asi to stejný, ale je lepší asi. Je o hodně lepší. A hodně energie v sobě má. Takže doporučuji radši tuto Mr. Beast čokoládu, ale jestli si ji chcete koupit, tak v Makru ji máte celý balení. No. Takže lidi, teď se jde na vyhodnocení a Katy tady ze supermarketu dávám 6 z 10, snažila se, ale ne. A tady Mr. Beast čokoláda asi předpokládá, že vyhraje. A je to pravda. 10 z 10. Kupujte v Makru. A víte, co jsem se dozvěděl? Že u pokladny mají Prime za 9 korun v Makru. A to je super cena, takže si ho tam můžete koupit. Čus. A teď to tady rozjíždí Jakub DJ. Doufám, že jste se lidi těšili na další diskotéku od Jakuba DJ. Ej, koupák už skončil, protože já rozjíždím.
DJ ale už jel konec jeho DJování, tak čus, čus, čus!